Největší novinkou na stánku Volkswagenu je tenhle nový up, teda faceliftovaný. Poznáte ho podle těchto světlometů. Vypadají jako ty staré a trošku srandovně, když samolepkou tady někdo vytvořil nový tvar, ale nejzásadnější novinkou je nový motor. Přeplňovaný tříválec 1.0 TSI s výkonem 90 koní. A víte, co je na tom zajímavé? Že má stejný výkon jako první Golf GTI. Na tom aspoň můžeme vidět, kam se ten automobilový průmysl posouvá. Up už dneska má několik verzí. Můžete mít elektrickou verzi e-up, takovou terénnější cross-up, anebo verzi Up Beats, což je verze upu s výkonným audiosystémem, který má až 300 W. A je vidět, že Volkswagen přeje mládí. A nejenom tímhle. Volkswagen tady v Ženevě má jedno velké překvapení, který se jmenuje T-Roc Breeze. A ako máte možnosť sami vidieť, po dizajnovej stránke je to veľmi emotívny Volkswagen. Ani si nepamätám, kedy sme mali tak veselú novinku od Volkswagenu po dizajnovej stránke tu na stánku. A čo je ešte dôležitejšie, toto auto príde onedlho do sériovej výroby a údajne táto podoba už nie je nejak vzdialená tomu, čo nás čaká naozaj na cestách. Ešte spomeniem, že ide o crossover alebo malé SUVčko, postavené na podvozkovej platforme Volkswagenu Polo. A ako vidíte, vo všetkých detailoch je to Volkswagen, ale implementuje to úplne nové veci. Dotykové ovládanie, dajme tomu už aj centrálneho zamykania, veľmi zjednodušený kokpit. A Kubo si momentálne sadá za volant. Je to Volkswagen, ale už je to trošku iné. Hlavně mě trvalo, než jsem si dovnitř sednul, protože o to auto je obrovský zájem, ale tomuhle Rastě říkám virtuální kokpit. Samý displeje, velmi pěkně udělaná grafika tady toho centrálního displeje, kde vidíš, asi můžeš si měnit to nastavení, koukat, jak to auto funguje. Tady velký displej, Mirrorlink, vidíme nový ovládání převodovky DSG. Mně se to líbí, vypadá to moc pěkně. Podľa toho, ako autori urobili interiér, je zameraný aj na vnútorný priestor, na zjednodušenie ovládania, ale samozrejme nebol by to Volkswagen, keby nevychádzal z toho, čo má v koncernovej kuchyni. To znamená pod prednou kapotou litrový preplňaný trojvalec, výkon 81 kW, 175 Nm a na jedno natankovanie by toto benzínové auto, ktoré dá stovku za 10 sekúnd, malo prejsť až 800 km. A Kubo, čo myslíš, aká je hmotnosť tohto auta s plátenou strechou? Já si myslím 1400 kg. 1250. To není vůbec špatný. Každopádně Volkswagen se trošku odvázal a hlavně zmiňuje, že uvidíme zanedlouho SUV auto téměř v každé kategorii. No a keď to urobí Volkswagen, tak to budú robiť všetci.